Milí diváci, dnešní video nás přivedlo do Tyšnova nedaleko Brna. Tady byla dřív velice slavná mineralogická burza. A jak vidíte, právě se otvírá. Ta velikánská fronta už nalezla dovnitř. A my se budeme podívat, jak to na takové burze vypadá. Tahle burza byla dřív jedna z největších ve východní Evropě. Pak trošku upadala, ale teď je nově organizovaná a my se budeme podívat, jak je všechno jinak, než bylo dřív. Pojďte. A tohle je ta změna, tohle je ta novinka. Dlouho vládnul tyšnovský burze pan Sučko, kontroverzní postava. Jedni ho milovali, druhý mu vytýkali různé chyby. A tahle burza postupně upadala. Byla stísněná, byla prostě jako za komunistů. Pak přišel Tomáš Sběratel, kamarád, s kterým se známe z burz. A myslím si, že jsme měli podobný vkus. Vždycky jsme se setkali u šutrů, který se nám obou líbili, a teď jsme se tak tahali, kdo to koupí. A on si dal tu práci a přebral na bedra organizaci celý burzy, což je akárna neskutečná, protože je tady, kolik je tady vystavatelů teď momentálně? Máme 230 vystavovatelů. A s každým si představte, se musíte dohodnout. Ty lidi mají různé vrtochy, že jo? S některým pětkrát. Někdo chce stůl tam, někdo chce prostě pozlacený, druhý to chce bez světla, ze světlem. Je to veliký problém organizačně, si myslím. Takže já dávám klobouk dolů, že se do tohohle pustil. Děkuju. A mohu říct, že ten rozdíl je obrovský. Za náma je tělocvična, která se předělala, já říkám tomu, na takovou malou mnichovskou burzu, protože uprostřed je takovej VIP stánky, kde jsou ty nejkvalitnější, samozřejmě i nejdražší kameny, kde jsou profesionální obchodníci. Přesně tak. A myslím si, že ta idea byla trošičku jako v Mnichově, to jsou ten, prostě ty nejlepší vystavatele, kde teda mají gaučíky a kafemašiny a pije se tam šampáno a obchoduje se za veliké peníze. My jsme ale v Čechách, takže to takhle nefunguje, ale snažíme se o to a myslím si, že si tu burzu povznesl. Já jsem včera tady chodil a mohu říct, že prostory se zvětšily, i kvalita vystavovatelů, minerálu. Já jsem se nakoupil krásný kameny, můžeme se podívat na pár obrázků, co jsem tady nakoupil, to já se rád pochopím. I za kolik, což moc sběratelů nedělá, že to je tajný, že? Aby to pak mohli třeba dráž prodat. No ale já tě vyspovídám, kdy jsi to začal sbírat kameny, kdy? Jak to u tebe začalo, jo? No, tak to je veselý příběh. To je 8. třída na základní škole, kdy učitelka chemie mě poslala z krabicí kamenů vyhodit do popelnice. Zásadní chybu udělala, že jo? Blbla tě na celý život, asi nejspatně. No. Přišel jsem k té popelnici, to je ta veliká odklopná na těch kolečkách. No. Odklopil jsem to, nasypal jsem to do té popelnice. A jak svítilo sluníčko, tak to tam mouchalo, lesklo se to tam dole. Já do té popelnice zpátky vlezl. No. Všechno jsem pozbíral zpátky do ty krabice a donesl jsem to domů. Doma mě nepochválili, co to nesu za krámy. No ale takhle to začalo 8. třídě na základní škole. Tak to je krásný. Takže začal si sbírat zhruba v stejný věku. Já jsem se ve 8. třídě přestěhoval z Bratislavy do Čech, do Dvora Králového a s Lubošem Bláhou nás posadili do lavice a tam jsme začali podobným způsobem sbírat kameny, začali jsme jezdit, tenkrát nebyly žádné informace, my jsme jezdili na slepo, věděli jsme, a chaty jsou pokud ponoší, tak jsme jeli někam a hledali jsme všude možně. Dneska je ta doba jiná, dneska máme internet, dneska máme knížky. Přesně, a o těch informací spoustu. A sběratelů, zaplať pán Bůh, možná i naši zásluhou přibývá. A takováhle burza potřebuje mraky nových sběratelů, protože, a co si bude povídat, jako ty kameny se prodávají, sběratel ty přebytky prodá, aby měl zase na benzín, na naftu, na další ježdění, obchodník potřebuje přežít. Prosím tě, řekni mě, jak je to s vystavovateli z ciziny. Tady vždycky to byla taková křižovatka, ten Tyšnov, za komunistů. Dávný doba. Rusové nemohli jezdit na západ, tak přijeli do Tyšňova, přivezli krásné kameny a západní Němci tenkrát, že ho sem přišli nakupovat. Takže tady to praskalo ve švech, protože západ, východ nebyl propojený, nemohli jezdit a potom si myslím, že těch vystavovatelů z ciziny trošičku ubývalo. Já můžu říct, že máš těžkou pozici, jestli to můžu zhodnotit, protože ty si přebral, dá se říct, dost devastovanou burzu téměř komunistického charakteru a lidi už sem nejezdili. Já se přiznám, sám poslední dva roky už jsem sem nejezdil, protože tady byly jenom šmuky, minerály. Ty jsi to krásně rozdělil, to tě musím pochválit, že vlastně tady vidíme jenom minerály, nejsou tady žádné přívěšky. V ostatních sálech jsou zase jenom přívěšky, takže každý, co chce najít, najde. To taky pochvala veliká, protože pro mě to je snaží, že jo? Když se člověk prodíral davem a tam byly samý přívěšky a nebyly minerály, tak jsem měl hodně práce. No a máš tady i konkurenční burzu v Brně,
která Brno je veliký město, výstaviště, takže si vzal opravdu tvrdý voříšek, který je třeba rozlousnout. Ale já si myslím, že pokud to budeš dělat tím způsobem, jak to děláš, aspoň to jsem viděl, můžete se podívat, jak prostě ty prostory se změnily, takže to bude mít úspěch. Ale chce to vytrvat. Jako můj názor je takový, že ta burza se nezvedne za rok, za dva, ale že ty výsledky budou až po 5 letech. Ale abych se vrátil k těm vystavatelům z ciziny. Jak je motivuješ, když sem někdo přišel, že jo? Protože spoustu jich třeba Pakistánci se jezdili, odešli, Rusové odešli, ale všiml jsem si, že tady jeden ruský vystavatel se vrátil. Krásný smaragdy má. A byl jsem tam fantastický Alexandry, který fakt mění varu a prostě má na stole nádherné věci, takže už se sem vrací, si myslím. Někteří se sem vracejí, máš pravdu, Marceli, že ten vrchol zahraničních vystavovatelů je pár let opravdu zpátky. Ta burza upadala, stagnovala, snižovala se návštěvnost. Primární cílem je dostat sem více návštěvníků a ty sem dostaneme, když budeme mít zajímavé vystavovatele se zajímavýma kamenama. A ti zase potřebují prodávat, ti potřebují ty návštěvníky. Takže to jsou takové dva mlýnské kameny. Pro naše návštěvníky je hodně důležité tady mít kvalitní kameny z Čech, z Moravy, ze Slovenska. Já ti skočím do řeči, to tady teď bylo. Já jsem opravdu našel krásný slovenský minerály. Hned jsem přišel krásný pyriznuště, jsem si koupil, můžeme se podívat na obrázek. A pak můžu říct, že se tady objevila sbírka pana Kašpárka, což je slavný sběratel. Ze spoustu moravských minerálů. Sice jsou trošičku dražší, ale to odpovídá tomu, že šla přes překupníky několika rukama. Že už se nedají najít dnes v podstatě. A ty kameny se nedají najít. Takže objevily se tady takzvané špeky mineralogické. A to tě taky musím pochválit, jak to udělal, že ty lidi vytáhli, ty staří sběratelé z těch krabic. Třeba jsem koupil za 400, můžu se podívat na krásný bochovický ametist. Dneska tam vyhání na tom, když se nedá sbírat. A jsem se ptal za 400 cena brusu, takhle veliký krásný kámen. A to je zajímavá reakce. Já jsem se tady ptal lidi, potil jsem včera, chodil a on mi ten vystavatel říkal, no, když je ta burza nová, máme tady novýho organizátora, tak my vystavovatele se musíme snažit a musíme vytáhnout nějaký starý sběry, aby sem přišli návštěvníci. Takže to, co ty říkáš, mě řekl včera úplně vystavatel, nevím, jestli vůbec znáš, jo, a měl tam achátky a jsem říkal, jak to říct, na Tyšňově byl dřív šrot, tohle jste nevytahovali, on říkal, no my se teď snažíme, aby přišli lidi, takže tohle to funguje. To oceňuju, já díky tomu, že sbírám opravdu skutečně dlouho, tak se s řadou těch vystavovatelů znám, osobně jsme komunikovali, je to o té osobní komunikaci, to tady chybělo. No. Jde o tom za každým přijít, popovídat si s ním. Domluvit se, říct, chystám takovýhle koncept, chci, aby to bylo opět moderní styl burzy, aby sem chodili návštěvníci, aby vy jste vydělali, aby jste prodávali a aby došlo k té popularizaci té mineralogie. To je to, co děláme společně. To děláme oba, my děláme knížky, já myslím, že to, co třeba je nejdůležitější, je podpořit začínající sběratele. A jsou to už děti nebo starší sběratele, což se nám daří. Často je to tak kontroverzní trošičku, protože těm starším sběratelům se nelíbí, že vykecáváme lokality, ale jinak to nejde, ty jsou tady pro všechny. A bylo by krásné, kdyby těch sběratelů přibylo, protože si myslím, že to je nádherný koníček. A kdo si jednou najde na poli svůj kamínek, svůj ametistík, nebo citrín, nebo křišťálek, tak dopadne stejně to jako v té popelnici, jo? Protože člověk tomu propadne a máme koníčka na celý život. Já jsem šťastný, že mám šupry. Určitě. Protože dnešní doba je stresující, mám třeba 4 dětičky a to je pakárna, že jo, a prostě starosti ze vším možným, že jo, s prácí. A člověk potřebuje nějaký ventil. A jestli ho nemáte, tak ho v minerálech najdete. A je třeba chodit do přírody, hledat si ty kamínky a je to úžasný pocit. Je to prostě nadšení. Zrovna jsem se bavil s pár lidmi, třeba máme tady Citrin Partu, ty naše kamarády, kteří sbírají, jako ten Zdeněk sbírá rok a půl a má úžasný nálezy a on omezil práci, aby mohl zažívat to štěstí, když tahá ten krystal ze země. Ty poklady, no. A je to příroda a je to moc krásný. Ale ty neorganizuješ jenom burzu. Já vám prozradím, že kamarád má krásnou sbírku a nenechává si ji pro sebe. Což trošku jako já jsem si říkal, mám nádhernou sbírku, taky leta sbírám a já se chci podělit o tu radost z těch kamenů. A začal jsem fotit, vydávat knížky a všechny ty mé kameny ve sbírce jsou vystavený v knížkách v podstatě. A každý, kdo si koupí tu knížku, tak má tu sbírku vlastně taky. A ty si zašel možná ještě o jeden krok dál.
ty jsi udělal vlastní muzeum, který je veřejně přístupný, jmenuje se Galerie Patriot. A pokud půjdete na Tyšňovskou mineralogickou burzu, která je poslední dubnový týden většinou z jara a na podzimě máte kdy, jestli se můžu zeptat, vy máte na podzim? Na podzim my máme týden po Mnichovské burze. Týden po Mnichovské burze, takže poslední týden v říjnu, myslím, že to je, jo? Ono se to pohybuje podle Mnichova, no. Přesně tak. Jako každý sběratel, který jezdí na Mnichov, většinou pak jede ten další týden na Tyšnov, protože i ty vystavatelé z ciziny, to, Rusové to často tak dělali, vystavovali na Mnichově a pak cestou domů se stavili tady, ale dělá se zázračná věc. Ty ceny se razantně snížily, protože oni, co neprodali za ty veliké peníze na Mnichově, tak pustili tady levnějc. Nechtěli vozit zpátky domů, no, přesně. Tak to vyprodávali tady. Já se mně se stalo několikrát, že na Mnichově jsem si vylít kámen, nějaký pěkný smaragd Ruska třeba, tam byl strašně drahý a tady jsem přišel a tady byl už cenově přijatelný a dá se koupit. Ale vraťme se k ty tvý sbírce. Ty máš úžasnou sbírku, já se na ní moc těším, my se tam za chviličku vypravíme, protože jmenuje se ta tvoje sbírka Galerie Patriot. Ano. A je veřejně přístupná. Můžete se podívat, kdy je otevřená a pokavať máme prostě máš nějaké otvírací dny nebo určitě. O tom mluvě třeba, když byste... Jsou otvírací dny v letních měsících od května do září, no. Včetně v pátek odpoledne, celou sobotu a celou neděli. A ve svátky, když budou svátky, tak může veřejnost navštívit. A nebo více informací na www.galeriepatriot.cz. A můžu se s tebou domluvit. Otvírací doba, kontakty, mohou se se mnou domluvit na individuální prohlídce. Přesně tak. Takže pokud chcete navštívit Tyšňovskou burzu, tak si můžete tady koupit krásný kamínek. A dá se to spojit i s tím, že uvidíte nádhernou sbírku sběratele, který se o tu sbírku podělil, takže vám ji vlastně ukáže. Což moc sběratelů nedělá. Většina těch sběratelů to tají. Nechce ukazovat ty své poklady, já si myslím, že to je, tady nám chodí lidi, pane, natáčíme, no to je dobře, jsou tady lidi a teďko nevědí, kudy mají chodit. Žije to tady. Žije to tady, vidíte, že je vlastně začátek, protože si to otevřelo a lidi se sem ženou. Já vím. Je to moc pěkný, když se o ty kameny člověk podělí a o tu radost z toho, máš prostě muzeum, to je zázrak. No. Já to nazývám galerie, protože muzeum nám je působí takovým už trošku starším dojmem. Galerie je moderní prostory, prosklené, vzdušné umístění kamenů, sami uvidíte. Tak jo, tak my se tam půjdeme hned podívat. Zvu vás na návštěvu. Naše technika a video nám může udělat zázrak, ale nejdřív se podíváme ještě trošku po burze, podíváme se na kameny, které se tady dají koupit a já zveřejním ceny za kolik. A na závěr našeho videa se potkáme s naším kamarádem a novým organizátorem Tyšňovské mineralogické burzy v galerii Patriot, která je otevřena i mimo burzu. A už jsem zvědavý na ty špeky, co tam máš. To tam určitě se budu vařit, protože já když vidím lepší kameny, než mám ve sbírce, tak se vařím. No, je to těžký být zvědavý. Takže jdeme si prohlížet Tyšňovskou burzu a na závěr jdeme k tobě. Zvu vás.
Tak a jsme tady. Jsme před galerii Patriot. A prosím tě, řekni mě, jak jsi dostal ten nápad? Nápad pojmenovat galerii Patriot? No právě, to mě zajímá. No je to hotový, to já bych to nazval muzeum, jo, ale... Tak jsi... galerii jsem vysvětlil, ano. Moderní prostory a Patriot je to ten vztah k těm kamenům, k tomu sběratelství. Je to to vlastenectví k té mineralogii. Slovo vlastenectví v Čechách, to je zázrak, protože žádný politik dneska není vlastenec ani prezident, všichni si tam hrabou na svůj píseček. A tady je sběratel, který se snaží z ciziny dostat kameny český k nám naspátek. Dřív se totiž... Zpátky kam patří. Dřív se to dělalo totiž tak, že za komunistů, když někdo našel nějaký unikátní kámen, přišel západní Němec, zaplatil marky, my jsme byli šťastní, že máme na novou televizi barevnou, že jo, a prodali jsme mu. A ty děláš oprácenou věc. Vozíš ty vzácnosti, které se vidí jenom ve světě, z našich nalezíš, takže vlasteneckou věc děláš. To je záslužný, to jako moc lidí nedělá v dnešní době, takže proto Patriot. Přesně a tak. Proveď nás, co tady, jak to začíná vlastně? Tak. Je to krásný nový dům, všechno je opravdu moderně zařízený a vstup je vlastně přes obchůdek, dalo by se říct. Recepce, recepci, obchůdek. Kde si, protože každý sběratel, když půjde do muzea, tak se natkne kamenama, já. A pak si chce nějaký odvíz, že jo? A ty mu to umožníš. Můžete si tady klidně i zakoupit nějaký kamínek a v té recepci jsou i prostě pro děti a začínající sběratele minerály. Tak nás pojď províst. Jdeme dovnitř. Tak pojďme dál. Tady je tým tvůj, že jo? Můžeš představit svý lidičky, které tady pracují. Tak to je moje žena, Katka, která se mnou stala od začátku v tohoto projektu. A tady máme brigádníky, kteří pomáhají v době Tišnovské burzy s návalem návštěvníků, který očekáváme po obědových hodinách. Takže to takto je blázinec. No. Dveře nám trošku rozli, já je zavřu, aby nám nebyla zima. A děkujeme, že manželce musíme poděkovat, to se musí, protože manželka je strašně důležitá, aby podporovala chlapa v tom blbnutí šutráckým, že jo? Já mám taky manželku, která podporuje, jsem za to šťastný, ale slyšel jsem hodně sběratelů, nejsou na tom tak dobře jako my a jsou lidi, kteří prostě mají doma manželku, která tomu nehoví, ale ty to máš perfektní. Katka tomu hoví. Tak to je skvělý. A jdeme se podívat dovnitř. Jdeme teď do ty galerie. Pojďme dál, teď půjdeme do sbírky, jdeme do galerie. Jasně. Takže to jsem zvědavej. Co je tohle, prosím tě? Vidíte ty prostory, to všechno krásně nasvícené, je to moderní. To je mapa světa se zvýrazněním základních barevných kamenů. Je to pro laické návštěvníky, aby při otevření, při vstupu do galerie, hned viděli, že kameny jsou z celého světa. Dají se najít od Austrálie, opravdu až po Aljašku. Tady upozorním, Floridy se nenachází v oceánu. No. Ty patří samozřejmě do Španělska, ale tam už se nám nevešly. Takže to je takováhle velká hlavní expozice, hned vlastně svět. To je nádhera. Já ještě upozorním na jednu věc, která mě zaujala. Jsou tady krásné kameny. Je tady druhý svět, nahoře Čechy, opravdu Patriot. Ale ty nejseš Patriot jako jediný. Když nám kamera zabere, tak tady je vlastně... Zeď Patriotů. Těch sběratelů, kteří se považují za Patriotů, je víc, kteří ti pomáhají a snaží se taky schánět věci i zapůjčovat a i nějakým způsobem, aby tady byly ty české vzácnosti ze světa. Takže tady jsou tví kolegové, když tak řeknu. Bez jejich pomoci by dnes galerie nevypadala tak, jak vypadá. Takže jim patří taky dík. No a my se budeme podívat tímhle směrem. Vidíte, že ty kameny jsou krásně nasvícené. Pozvu vás do světa. Takže začínáme světovými lokalitami. Tak nám něco řekni, to je krásně barevný. Hned za vchodem máme tři vitriny, které zapůjčil Patriot Jarda Hiršel. Jsou to tři vitriny minerálů z Peru. Krásný, no půjdeme dál. Se podívat. Tady vidím. Dále světové minerály. Opravdu od té Austrálie přes Čínu, Asii. A mohu říct jako sám sběratel, že jsou to opravdu špičkový mineralogický vzorky, který se snad ani na burzách tak často nevidí, protože je to opravdu výběr krásných kamenů. Tady vidím nádherný
ametisty, že jo? Tady už máme celou vitrínu křemene a jeho odrůd. Mm-hmm. Od fialových ametistů, hnědé, záhnědý, čirý křišťál, macely, tvoje oblíbené citriny. Mám je rád, ale z Moravy mám radši. To je Rusko, to je taky krásný. No a vidím tady nádherný turmaliny z Ruska, heliodory, to jsou věci, které jsou... Přesně tak, granáty, odrůdy verilu, odrůdy turmalinu. Takže tady jsou takový ty mineralogické špeky ze světa. Ano. A myslím, že jsou velice, velice kvalitní provedení. Ta příroda je tady úplně úžasná. Sperlit, to jsou vzácné minerály. Platiny třeba, který se nachází v Rusku a dneska se už taky moc nevidí. Takže je to nádherný. A tady, člověče, tady není změna. Jo? Jsem ponořený do šutráckého loubání a obdivování minerálu. A nejenom tady krásný akvárium, který mě trošičku, a myslím, že pro dětičky to udělá takový jako velice zpestřední veliký. Třeba naše čtyři kluci, když vidí akvárium, tak se na to nalepí. Myslím, že dětičky to... Je to tak, je to mořské akvárium se slanou vodou, dětičky tam mají svoje klauny, Nemo, mají tam Doris. A dokážu strávit víc času teda u tohoto akvária, než u vitrín z kamery. No je to super, protože dneska jako rodiče s dětičkama se snaží probudit tu šutráckou vášeň i v dětech, ale dětičky jsou neposedné, všem se to zase nelíbí, takže je třeba myslet na dětičky. Teď se ale přesuneme z tohohle toho světa, který je nádherný. My vám ho celý neukážeme. Přijďte se podívat. Podívejte se na vlastní oči. Je to mnohem lepší než nějaký video anebo nějaký obrázky. Tady totiž, když půjdeme dál, tak máme schodiště. A to schodiště je do vede do šutráckého ráje český minerál. Český a slovenský, přesně tak. Takže jdeme po schode nahoru rychle. Děkuju. A tady je pro českého šutráka hotovej ráj. Já jsem si to před natáčením pohlídnul a můžu říct, že jsou tady špeky, které neuvidíte nikdy jinde. Tady vidím třeba nádherný rubelit z Pikárce. To je moravská věc, která se nevidí. Takovýhle rubelity se nachází v Madagaskaru, v Brazílii, ale i u nás, ale i jenom pár. A v pár sbírkách se to nalézá. Rubelity z Řečice, to jsou úžasné věci. Prosím tě, jak dlouho si to dodával dohromady? Co sbíráš asi? V podstatě co sbírám, určitě dlouho. No. Takže řekni nám prosím tě, jak to tady je s konceptem. Vidím, tady začínáš Moravou. Začínám Moravou, tady Police, Tišnova a okolí, protože jsme v Tišnově. Patriot. Tišnov a okolí, Patriot, přesně tak. A už se dostáváme do okolí širšího, co je Vysočina. Ale pořád je to relativně kousek od Tišnova. Jasně. No, takže tady jsou mi oblíbený Korundy z Pokrovic, máš je moc krásný. To je zase moje vášeň velikánská, ale... Pořád jsme na Moravě. Na Moravě. A když takhle zrychlíme a podíváme se trošku rychlejc, to proto, abyste se sem přišli podívat a viděli jste to na vlastní oči. Dostáváme se do Jeseníku. Krásný beryl z Maršíkova vidím. Ježišmarja, to jsou nádherné věci. Kdo sbírá nějaký čas z kameny, tak ocení to, že tohle se u nás nalézá. Protože ve většině případů to můžeme vidět jenom v knížkách a ty krásné staré historické nálezy už ani v muzeích nejsou, jsou zaprášený, že jo, já osobně můžu říct, v Národním muzeu ty kameny jsou vystaveny jako za první republiky, tak je to taky měno, ale doba jde dál a takovýhle moderní vystavení má taky něco do sebe a vypadá to přehledně, krásně, je to pěkně udělané. Takže půjdeme na Čech, se podívat trošičku dál, tady ještě furt je Morava, která přichází do zeolitu. Do zeolitu. Ze zeolitů přecházíme na leštěné, řezané leštěné achaty. Mm-hmm. Zase máme část zapůjčenou od dalšího patriota Věrka Zemana. Takže to je nádhera. Tady vidím vltavíny, špičkový. Moravské vltavíny a české vltavíny, zapůjčené od toho minerál, z další patrioti naší galerie. Nádherný velikánský kusy. Tady vidím kožlí. Jeníkov, no prostě kdo sbírá kameny, tak to zná všechno. To už jsme v Čechách. To už jsme v Čechách. A celá záda tohoto podlaží je Slovensko. Tady musím upozornit na nádherné kermezity a na novinku azurity, které se našly v pěskách u Španě doliny. Slováci říkají těm krásným modrým útvarům, kolem ty čučurětky, překladu borůvky. Jo, a taky jsem si dal burze tady, Tyšňově dneska. Nebo včera jsem si krásný koupil, můžeme se podívat na obrázek z burzy zase. Ale vraťme se, protože tady jsou ty minerály vyšperkované.
Já jsem chtěl upozornit, že máš vlastně absolutní novinky, že nemáš jenom ty staré věci, ano. Ale když se objeví i něco nového ze Slovenska, třeba jako ty krásné čučorietky, tak je tady hned máš. No a tady už vidím další lokality krásný. No, člověk tady může propadnout v šutrácký vášně a euforii. A mně se stává, víte co, když takhle vidím kameny, měl bych koukat správně takhle do kamery, ale mně to nejde, mě tu hlavu to vždycky takhle táhne, a ježiš, tam je krásný amety ze Slovenska. No a ty absolutní potom vzácnosti, aspoň podle mýho. Z toho světa vrácené. Z toho světa vrácené jsou ke konci. A tam, když se podívá kamera na tuhletu řadu, tak začínají ty opravdový špeky, minerály stříbra, staré historické věci, lokalita stříbra jako taková. A já můžu říct, že viděl jsem tady dneska několik kamerů, který Národní muzeum Přečí hrabě, můžu říct. Co se týče estetiky, že jo, v muzeu Národní jsou veliký kusy z historických sbírů, ale ty máš krásně vymazlený ty vzorky. Já musím tě pochválit, že vybíráš tu starou historickou část našich nálezů Čech esteticky podobě, že se na to dá koukat, že to je tak krásný. Takže, milí diváci a kamarádi šutrácky, stojí to za to. Stojí za to přijít do Tyšňova, nabrzo si nakoupit nějaký kamínek a pak se přijít podívat na tuhle tu nádhernou sbírku sběratele, který se chce podělit o tu nádheru našich minerálů, který se už často ani přírodě nejde, protože ty doly zanikly a jedná se o historické nálezy. Takže kdo má rád kamínky, kdo miluje šutrování a chce se v tom vzdělávat, protože my se vzděláváme neustále. Neustále musíme sledovat, co se děje v šutrovním světě novýho a jestli jsou čučorietky nebo nejsou, a když jsou, musíme si je horem sehnat a nejlépe se podívat i na lokalitu, jak to tam vypadá. Takže my ti děkujeme. Děkujeme ti za to, že jsi spustil do Tyšňovské burzy, což je teda práce ve volném času na hlavu, si myslím. A za to, že jsi se dokázal podělit, děkuji taky ostatním sběratelům, kteří tady zapůjčili svý špeky a nenechali si je v šuplíku a netají je, že jo? Ale tají je vlastně světu. No a na závěr bych nabídnul, nebo ty bys mohl nabídnout takovou malou galerii a fotografii krásných těch kamenů, který máš tady. Takže, milí určitě, diváci. Určitě nabídnu. Já děkuji Marcelovi za návštěvu, děkuji vám a budu se těšit na vaši návštěvu a jako ochutnávku lákadlo vám určitě představím ještě pár krásně nafocených kamenů. Takže přejeme, já tomu říkám příjemný kochání a naschle v Tyšňově. Děkuju. Děkuju.